vidím. Já taky vidím. Jo, vidím. Ty vole. 4. Točím pravou. Levou, kecám. Ty vole, ale ze spoda. Ještě 4. Ty krávo. Jo, a už to tady po mně něco jde. Okay, to jsou zase nějaký bomby. V levý na zádech. Viceroy 3, engaging fighter to the northeast. High, range about 1 mile, out. Něco mě ťuklo. Střelba z letiště, jdu se tam podívat. Po tom střílení. Ježiš, jo, 110. Díky. Pravý stoupavý, jdu za něj. Už jde dolů. Viceroy 2, engaging fighter to the east. Range half mile out. Auto stal jsem Viceroy 2, engaging fighter. Range half mile out. Viceroy 3, engaging fighter. Range half mile. Oh, bouchnul, super. Hey, krávo. Viceroy 4, I'm wounded. Viceroy 4, I'm on fire. Bail him out. Viceroy 4, engaging fighter. It's close. Out. Rozumím. Ale asi jsem to v kordě hlal. Další 110. Tady naháním nějakou 109, ty vole, ne, do ženo. Já taky jsem, ty vole, měl co dělat, já jsem měl furt vysel a teď jsem tam kvedla, tak. Jsem za 110. Hele, kolik 109 jsme sundali? Ty vole, bouchnul další. Au, do prčic, jsem v háji. Já jsem jednu těžce poškodil, ale nevím, jestli letí dál, nebo jestli... Tady jednička, jsem vyřazený, trefili mě trosky, mám v háji vrtul, jdu na přistání. Máte nad sebou 110. Ještě jeden, takže 209 zatím. Já 210. Jedna 109 padá za mnou. Kde seš? Já nevidím nic. Hořím. O, do prčic. Vidím. Pěkný plamen. No, protáhnu nad letištěm a uvidím pak. Tak jedna G6 se mi připsala. Já tam nedám. Hero, ty sedáš. Já se dám. Ty sedáš, dobrý. To jo, lepší přistání, než když můžu. Ty ve, teď mi Tiger zalagoval. No. Nějak bouchají ty 110. Jo. Blbec. No kurva. Tak to budu muset, no.